jejich věk ještě nadále dovoluje. Proto tyto dva můžeme vidět. I v ústeckém dresu, a co teď Trčka? Láďa Trčka dává první gól a využívá chybnou rozehrávku Hradecký. No a tohle Vondruška umí. A Vondruška! Opět individuálně skvělá akce Honzy Vondrušky a Ústečtí tak vedou 2-0. A je to gól? Je to gól, Hradečtí snižují na 2-1. Nepřipravená, nenamalovaná situace a Martin Fuchsix, ta střela mu bohužel nevyšla a teď 2-1 na druhé straně. A je to 2-2. Ústečí opět propadli a Trčka otáčí, Horn tam úplně sám. Martin Horn nádherně se individuálně prosadil, už se myslel, že je to ztracené, ale Martin Horn svou chytrostí si našel ten prostor a Ústečí. Ale pozor na to přehrání a krásná kombinace Hradeckých a zakončující Gregor. Tak uvidíme. Pět. Variantu s Martinem Hornem. Je to gol! Tak ani nevíme jak, tak Honza Vondruška tam našel prostor, který byl podle mě přesně na balonek a cí. Byl Martin Fuchsik, Doboš jako správný obránce za brankou. A je to Honza Doboš, tak já jsem ho ještě tady, že napadá a Honza Doboš dává další gol Ústecký. Ústečí ale dobře vytlačili hru Hradeckých, ale... A je to tady. Je to tady, to už muselo, to už prostě se muselo stát, protože... A dobře pokrytá standardní situace. No! Lukáš Gregor svojí pumelicí z poloviny hřiště srovnává. Pavelka předává Trčkovi. Trčka chtěl vrátit Pavelkovi, ale tady další ztráta Lacina a Hradečtí se dostávají do vedení. Tohle bylo ukvapené. To bylo ukvapené a po druhé už se Hradečtí do prázdné nemýlili a... Už pozdě, 10 sekund, to už se obávám, že je konec, navíc míček míří do odkryté sítě a je rozhodnuto. Hradec vítězí pravděpodobně 5-8. Thank you.